Calderón, Don Omar, Los Bandoleros. Čau, já vás vítám u sledování dalšího ze svých videí. Dneska se podíváme na Aspire Cobble Pod. Jo, takovýhle malinký šikovný zařízení, bez tlačítka, beze všeho, koukneme na něho na stole a pak si ho zase zdrbneme. Tak pojďte. Aspire Cobble. Ten nám přijde v takovýhle papírový krabici. Tady nic moc nehledejte, ono tady toho taky moc k vidění není. Pouze seznam věcí, které máme v balení. Tak, dáme pryč. Zde potom chytrý kartičky, jak plnit pod a tak dále a tak dále. USBčko a teď samotný pod. Já už mám rozdělanou kartič, samozřejmě od baterie. Ono ze začátku to jde od sebe poměrně blbě, jelikož je to dělaný opravdu na drb, tak se to blbě rozdělává, ale samozřejmě časem se to vychodí. Neříkám, že to pak bude samostatně vypadávat, ale bude to mnohem líp. Nepoužívám ho zas tak dlouho, abych už to měl nějakým způsobem vychozený. Tak, tohle to už je samotná baterie podu. Nehledejte vůbec žádný žhavící tlačítko, ani ho tady nenajdete, protože tenhle ten pod funguje automaticky. To znamená, při potahu se mi sepne žhavení. Pouze tady mám LED kontrolku, která svítí při plně nabitým zeleně, zhruba ve prostřed kapacity baterie, modře, a když dochází nám šťáva na paterce, tak se rozsvítí červeně. Jo. To by bylo tak nějak všechno. Baterie na kapacitě 700 mAh nabíjí zhruba 1 ampérou, to znamená zhruba 3/4 hodiny mám nabito. Pouze dva kontakty a přívod vzduchu. Tak, teď k samotný kartridži. V kartridžích jsou hlavy o odporu 1,4 ohmů. Kapacita samotných kartridží je 1,8 ml na nikotinové soli. Tyhle ty kartridže jsou primárně určeny pro nikotinové soli. Samozřejmě můžeme používat i hodně řídky likvidy. Jo. Přívod vzduchu. Tudy, tady jsou takovýhle dvě, si vem ukazovátko, štelovátko. Tady jsou takový dva průchody pro přívod vzduchu. Plnění potom velkou, opravdu velkou dírkou. Tam už mám samozřejmě naplněný, jak jinak než solí. Abyste si to dokázali představit, jak je ta dírka poměrně velká. Jo, vidíte, že tam mám dostatek místa i pro ještě větší kapátko. A samozřejmě dva kontakty. Pro začátečníky tady nejdou vyměňovat tvární hlavičky, vždycky se vyměňuje celá cartridge, to znamená i s náustkem, kompletně celý tenhle ten vršek. Samozřejmě při používání s nikotinovýma solema, tak vydrží poměrně dlouho. Mělo by vydržet zhruba 3-4 neděle. Úplně v pohodě. Tak, dáme to dohromady. Jenom to takhle zacvaknu. Je. Teď mi to spadlo. Každopádně tohle je celý malinkatý zařízení. Tady už si můžu všimnout ještě průhledítka. Samozřejmě rozdělává se to potom takhle. Jo. Tady mám potom průhledítko, abych viděl, kolik tam mám likvidu. Nicméně po zalití té kartridže nechte aspoň 10 minut tu hlavičku nasát. Nebo si tu kartridž samozřejmě odpálíte a můžete si jít koupit rovnou novou. Tak, to by bylo takhle ze stolu všechno a my půjdeme nahoru. Tak pojďte. Závěrečný vyhodnocení. Hele, malý, sympatický, šikovný zařízení. První plus, který mám, jednoznačně tvar a velikost. Jo. Tvar kapky, velikost, tak, že ho schovám úplně do ruky. Další věci, absence tlačítka, nemusím myslet na to, jestli to mám zapnutý, vypnutý a tak dále a tak dále. Funguje pouze na tomhle principu. Příjemně odladěný MTL-ko.
Jo, příjemně odladěný vzduch, tak akorát. Není ani utažený, ani úplně otevřený. Prostě něco mezi. Poměrně velká kapacita. Cartridge 1,8 ml je poměrně slušný a vydržím s tím v klidu celý den, jelikož v tom používám 20 mg soli, tak si nepotřebuji tolik tahat. Jo, opravdu si vydržím v klidu celý den. Velká kapacita baterie na takhle malý zařízení 700 mAh taky celý den, úplně bez problému. Jak říkám, netahám z toho neustále, pořád. Takže to by z těch plusů asi, jo, ještě jeden plus, podání chuti se rovná průměrným továrním hlavičkám. No, u podsystému nečekejte žádnou prokreslenost a tak dále, ale musím uznat, že u podu teď, co tu mám, tak ta chuť je poměrně slušná. No, není to ani podstřelený, ani nadstřelený, že by se rovnalo nějakým lepším továrným hlavám, to vůbec ne. No, ale chuťově ten pod je poměrně slušný. To, co mám cítit v likvidu nebo v soli, to tam cítím a to mi stačí. No. Jediný malinký minus, který k tomu mám, nebo spíš malý minus. Jediný minus, který mám ne k samotnému podu, ale k balení, tak Aspire mohl dát do balení náhradní cartridge. No, bohužel tam není. Pro začátečníky znova opakuju, pokud ho naplním při prvním naplnění, nechám ho odstát alespoň 10 minut, aby se ta lahvička pořádně nasála. Jo? V momentě, kdy to neuděláte, tu hlavičku si odpálíte, budete z toho cítit maximálně tak spáleninu a můžete si utíkat do obchodu pro novou cartridge. To by bylo asi tak k tomu. A ještě co jsem chtěl jako plus je velikost plnicího otvoru. No, třeba oproti Joytechu Exceedu, který jste viděli v jednom z mých prvních videí, tak tamto plnicí otvor byl opravdu na přesdržku. Tady jste mohli vidět, že je poměrně velký. Nicméně, přátelé, pokud se vám líbí takovýhle zařízení, malý kapesní, tak vřele doporučuju. Jo? Tady není vůbec absolutně co zkazit. Kdo chce experimentovat s nikotinovýma solema, nebo chce jenom nějakou náhražku třeba do kavárny nebo do kanceláře, sami jste viděli. Jo, tohle z toho moc páry nenadělá, takže s tím ani nikoho nenaštvu, což je za mě paráda. Ještě se vrátím k té ledce, kterou jsem ani nezmínil. Ona svítí tak příjemně. Jo, hele. Svítí mi zeleně, to znamená, že mám nabito. Ale co mi trošičku vadí, mohla by svítit o půl vteřinky, o vteřinku díl. Jo? A zas ne. To znamená, že já se musím buď to dívat dolů na pod přímo, abych viděl, jak mi svítí, anebo to rychle dát zuby a podívat se. Což samozřejmě není minus, mě to nějakým způsobem neomezuje, ale mohlo svítit o kousek díl. Tak, to by bylo k tomuhle z tomu podu všechno. Jak říkám, všema deseti, jo, takovýmhle zařízením absolutně nikdo nic neskazí. Přátelé, já vám děkuju za sledování, my se uvidíme příště. To tady máme další pod od Joytechu, Joytech Runabout. Zítra se uvidíme na prodejně. Doufám, že se nás tam sejde tak, jako se nás tam scházelo na jaře nebo začátkem léta. Mějte se hezky, příští video bude v pondělí, jak jsem říkal, Joytech Runabout, pak si dáme ochutnávky a pak tam pro vás mám další věci. Jo? Mějte se, čaj. Haciendo historia en la música, los bandoleros. ¡Eco! ¡Eco!